아니 이거 괜찮아. 여러분 Ano, ano, autor skáče a dává. Yes. Yes, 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 yes. Ty vole, Destructor, ty vole. Original Destruction. Ano, takhle se rozbíjí vlastní práce. Za barvy utrácet. Ale výběrčí daní, ano, posvěďme si na něj. Ukaž. Nekecá, ty vole. Probe, dává. Jo, dává. Jo, dává. Aha. Vybírání výpalnýho, vole.
Yeah, my little bike around.